Krásný dobrý den, milí diváci. Po delší době vás vítám u rozhovoru, který jste si vyžádali. A je mi ctí tady zase sedět vedle Alžbětky, zakladatelky Cest k sobě. Ahoj, Alžbětko. Ahoj, Adrianko. Jak se máš, Alžbětko? Adrianko, mám se náročně, ale svým způsobem i krásně. Ono, Ten čas, který je čím dál rychlejší a kterým žijeme nás někam jakoby posouvá, nejlépe ven ze všeho starého, ze systému a tak. Takže na jednu stranu je to náročný a na druhou stranu je to krásný. Já to bych přirovnala jako k porodu. Když se něco nového rodí, tak je to bolestivý, ale přitom ten pocit z toho je nádherný. Tak asi tak se máme. Já myslím, že nejsem sama, že se máme všichni velmi podobně, protože transformace se týká úplně všech. To ano. Já tady mám od diváků na tebe pár otázek. To no, výborně. Tím... A já jsem se těšila, že si spolu popovídáme, protože já taky mám eh, ani ne tak otázky na diváky, ale eh, nějaké vsuvky, připomínky k některým věcem, které děláme a které lidi komentují, eh, píší různé hmm. připomínky, tak já bych se pak tomu taky chtěla vyjádřit. Dobrým, samozřejmě. Tak začneme otázkama. Tak dobře. První otázku poslala Ava Brožová. Jak zvládáš, Alžbětko, nenávistné útoky na sebe i na projekt? A z čeho si myslíš, že to pramení? Od aby mě to teda speciálně těší, protože ona určitě psala něco, o čem sama moc dobře ví svý, takže mě to moc těší. Jak zvládám útoky? V podstatě na podzim. Budou cestě existovat už 15 let a já za těch 15 let jsem si opravdu prošla svým. Nejdřív jsme na to byli s kolegou, který bohužel už mezi námi není. A začátky, ty útoky byly jiný, jinýho rázu, spíš od konkurence a tak. Nebo oni se vnímali jako konkurence, takže ty útoky se mění, variují a nějakým způsobem jsem si zvykla. A jsou věci, na kterých jsem si teda ještě nezvykla, které třeba i jako hůř nesu, protože prostě jsem pořád ještě jenom člověk. Nedávno jsem zažila přímo útok na mě a dokonce i psala nějaká paní, která je velmi citlivá, senzitivní, tak psala, že jedna žena nějakým způsobem, že nám chce ublížit cesta přímo, tak to jsme vlastně řešili. Takže když to zhrnu, žádný útok není příjemný. Na druhou stranu vždycky se tady děje něco za něco. Vždycky máme něco za něco. Takže pokud my jsme víc a víc vidět, tak ty reakce jsou o to silnější, jak pozitivně, tak bohužel i negativně. A je to o tom, jak se s tím člověk vyrovná a jak se s tím poradí. No, těch útoků bylo opravdu už dost. A samozřejmě pracujeme na ochranách neustále. Bez ochran jsme asi dávno už neexistovali. Je to náročné. Nechci o tom víc mluvit, protože tímto znova probouzím, tímto téma ještě víc otevírám. Takže Avo, děkuji za otázku. Myslím, že to znáš moc dobře. Dělám, co můžu. A snažím se, aby těch útoků bylo co nejméně, což je nereálný, samozřejmě, protože prostě, o co víc jsme vidět, o to silnější útoky. Ale je to vyvážený, něco za něco. Další otázka. Uh, až možná něco víte o intenzivních bolestech těla poslední tři roky a přibývání na váze, i když je strava omezená. Nevíte, kdy se energie na zemi ustálí? Děkuji, Mitel. Moc děkuji za tu otázku, protože hodně lidí se ptá, až co mám dělat. Přibývám na váze, jim stejně nelimíň, hýbu se taky stejně, ale nějakým způsobem jsem zavodněná a tak dále už i muži to mají, nejenom ženy, protože jsem si sama tím prošla a procházím, tak vím, o co jde. Samozřejmě za prvý je to i obrovským vyčerpáním, protože transformace nás stojí velké množství energie, takže jsme velmi vyčerpaní. Obzvláště, když ještě pracujeme duchovně, přes nás jdou kvanta, kvanta informací, kvanta energií, takže to taky stojí hodně energie, takže za prvý jsme vyčerpaní a to tělo nemá tolik energie na spalování, nemá tolik energie na, na, celkovou jakoby sebeúdržbu, na celkovou seberegeneraci. Ta energie mu prostě chybí. Takže to tělo jede v nějakém nouzovém režimu, což je samozřejmě vidět na nás, že se zavodňujeme a, a tak dále. To za prvý, za druhý, to je ta dobrá zpráva, protože si procházíme očistou transformací celoplošně, tak v podstatě ta transformace Neproudí ze zhora dolů, to znamená, nejdříve šly na řadu horní čakry. A vlastně to fyzické tělo je úplně poslední v řadě, poslední na seznamu očisty. A my jsme už ve fázi, kdy vlastně se očišťujeme hlavně na fyzické úrovni, tak proto lidi mají obrovské bolesti těla, protože vlastně z těch fyzických buněk jdou všechny ty staré nashromážděné informace, které tam už nemají být ven. Takže o bolestech chtěla by vám někteří lidi mohli vyprávět Litánie. litanie. hodně lidí popisují, že bolí páteř, protože z páteře se vlastně uvolní ty zadní kanály z páteře, tam jsou zadní čakry a tudy jde minulost ven, takže mají obrovské problémy s páteří a, a celkově bolesti těla. To všechno patří k transformaci, k očistě těla. A já sama jsem se tím prošla, a ještě vlastně nejsem úplně hotová a je to taky na mě vidět, že jsem přibrala. Prošla jsem si všema fázema, nejdřív jsem si říkala, bože, takhle já nemůžu vypadat, tak jsem tomu tělu pomáhala maximálně od akupunktury, úplně vším, a taky jsem byla už hodně vyčerpaná. A zjistila jsem, že mi nezbývá nic jiného, než to všechno přijmout a vydržet a být trpělivá a dovolit tomu tělu, aby se dočistilo. Což je třeba pro mě je to náročný, protože já jsem bohužel docela dost vidět, relativně teda samozřejmě dost vidět, tak to mé vědomí s tím mělo problémy to přijmout, že teda už nemám, jak se tomu říká, velikost M, už mám úplně jinou velikost směrem nahoru, to se prostě nedá nic dělat a spousta lidí okolo mě jsou na tom stejně a hlavně nebýt na sebe zlý, přijmout to a mít se sebou obrovskou trpělivost. A když se nám podaří mít se sebou soucit a lásku, tak je to přímo dokonalé. To k tomu. Dobrá zpráva, brzy to bude končit a to tělo pak automaticky zase začne nabírat svoji energii, začne generovat svoji energii a pak to všechno bude dolů. No. Alžbětko, my jsme se, mám pocit, v minulém rozhovoru spolu bavili o vyhoření. Jak se na tom teď? Adrianko, s vyhořením je to už mnohem lepší, protože už tolik nepracuju. Já jsem vlastně pracovala po nocích, pracovali jsme po nocích, nejsem sama, těch světelných pracovníků je naštěstí hodně, i nás opravdu hodně, ale stálo to obrovské množství energie a samozřejmě to všechno s láskou a s radostí, bez nějakých požadavků na odměnu, takže um, ta energie s tím způsobem, byly tam obrovský výdaje energie, ale nějakým způsobem se nevracela. Takže jednoho dne to tělo řekne, že už nemůžu prostě nemůžu pracovat ve dne i v noci a kdy, kdy si odpočinu. Tak já jsem pak už ubírala, ubírala. Takže teď vlastně pracuji tak, abych se nevyčerpala úplně, a když cítím, že, že už je zlé, tak uh, všechno pokládám, a jdu třeba ven se projít do krásné přírody nebo na kolo. To mi taky dělá moc dobře. se sezónu nedávno poslouchala rozhovor s Tomášem Arsovem, to je kadeřník známý, no a ten e, přesně popisoval ten stav, že taky pracoval hodně, 18 hodin denně, nelí víc, ale vyhořil tak, že úplně se zhroutil a skončil na klinice a že pochopil, že si musí všechno regulovat a že je třeba být v rovnováze. To je těžký být rovnováze, když člověka zrovna ta práce baví a obzvlášť, když práce je posláním. To, to člověka baví ještě víc. Ale teď jsme v období, kdy té energie fakt není dost. Nikde. Vlastně jediná možnost na čerpání, teda pro mě aspoň, je příroda, protože všichni jsou unavení, vyčerpaní, mají své procesy, takže každý si tu energii hlídá a potřebuje pro sebe. Nemá na rozdávání, což nemáme nikdo na rozdávání energii. To je prostě realita. S tou se člověk musí smířit. Takže jsem na tom líp, ale časy, kdy jsem měla energie na rozdávání, tak je jsou už pryč a zase se vrátí. A myslím, že tady mluvím každému ze srdce, že? <laughs> Snad už brzy. <laughs> <Ano>. <laughs> a to navazuje hezky na další otázku. Dobrý den, Alžbětko. Vstoupíme do nové éry, tak jak to popisoval Petr Davídek, zábleskem, nebo to vidíte jinak? A kdy odhadujete, že by to mohlo přijít? Mm -hmm. Děkuji za vaši práci. Velmi ráda koukám na vaše videa a přeju krásný zbytek dne. Záblesky. Tak, já jsem někdy na podzim, zimně slíbila divákům, že se budu více vyjadřovat k tomu, co se má dít. Pak jsem začala ale velmi rychle brzdit, protože tím, jak neustále se snažíme zjistit, co se děje, co se bude dít, tak. Ty informace, které máme, tak oni se mění. Mění se, protože nahoře mění neustále strategie. A dokonce, teď to vypadá tak, že sice záblesky jsou už dávno naplánovány, už několik let dopředu, dokonce už se tady zkouší. A znám spousta lidí, kteří taky se tím prošli a zažili záblesky. Takže akce by měla být úspěšná a realizovatelná, ale... Zrovna nedávno jsem odchytla, že přišli ještě na lepší způsob, jak pomoct lidstvu se vymanit nebo vytáhnout z toho pekla, v kterým žijeme tady, čili z té zavirované 3D roviny. No a vypadá to tak, že zvolí ještě citlivější, a lepší variantu, než jsou záblesky. Ono to je docela hodně náročný. A myslím si, že by ty následky po záblesku vůbec nebyly malý. Takže když to řeknu úplně upřímně, já zatím ještě s ničím nevycházím ven, protože tím, jak se to mění a hledají lepší variantu pro lidstvo. Protože tady je tolik různých úrovní lidí. Někteří jsou na tom velmi špatně, jsou ve velmi nízkých vibracích, mají velmi těžké bloky, karmické bloky. Někteří jsou na tom velmi dobře, tak pro ně by záblesk byl ideální. Prostě bylo by to krátký, rychlý, konec, na startování se na nový život. Ale pro ty, kteří mají opravdu velmi těžké bloky, kteří, kteří jsou plní strachu, takový záblesk by byl obrovským traumatem. Já bych to ráda popsala víc, protože nějaký způsobem jsme se tím prošli, ale vypadá to, že se tady ti tam nahoře přikloní k té nové, ještě lepší variantě. Brzo budu mít tady znova Gabriela na se? už se na tom těším třeba on už bude mít taky nové informace. Čili jak se to neustále vyvíjí a mění, tak já jsem opatrná a vím, a zažila jsem si to u Gabriela, když člověk vyjde s nějakou hodně silnou informací, co se okolo toho strhne uh, různých komentářů, jak teda uh, velmi hezké komentáře, tak i velmi uh, drsné komentáře, až, až nenávistné. Tak uh, jenom chci říct, že jsem zatím opatrná, protože to vypadá, že to bude ještě malinko jinak líp. Na to se moc teda těším. Bude to velmi zajímavé a bude se to líp rozhodně letos. A vzpomínám neustále na Petra Davidka. A on toho zákulisí napovídal ještě mnohem víc a vždycky se na něj vzpomenu. Říkám, jo, už rok 2023, poslední varianta a taky, že se to letos stane. A možná, že to bude sametovou cestou, sametovým způsobem. Taková sametová lidská revoluce ze 3 d do 4 d A pak víš. Mám z toho úplně husí kůži, Adrianko, jak o tom mluvím. No, už se těšíme, to znamená vlastně konec veškerého pekla a uzavření mm. minulosti. Mm. Víte, ono to není lehký. V podstatě my už si těch různých nehezkých i hezkých komentářů užíváme. Už jenom to, že jsme médium, cesty k sobě. A když já se ještě vyjádřím, k nějaké situaci, tak to se umocňuje, tak mě určitě chápete, že jsem s informacemi opatrná právě protože to není statický, že neřeknu, bude to tak, protože to takhle je daný. Ono tím, jak se to mění, tak, tak se možná dočkáme ještě lepší varianty, než je záblesk. A nebo kombinací, to taky zkouší nahoře, kombinace. Pro ti, kteří jsou už na tom hodně dobře, tak na úrovni záblesků na, na vyšších eh, frekvencích. M uvidíme, necháme se překvapit. Dobrý den, mám Alžbětku ráda a chtěla bych se zeptat, zda má nějaké rituály, například před jídlem, ráno nebo večer, případně nějakou modlitbu. Děkuji a těším se na odpověď. Když jsem začínala, tak jsem měla spousta rituálů, a spousta různých takových modlitek. A s časem jsem si je tak nějakým způsobem nahrávala do, do toho svého bytí a do, těch, do, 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 té, svý, do té své aury. A, a vůbec jako jsem tu i variovala, měnila, že dneska nemám vůbec žádné rituály a vůbec žádné modlitby, protože ono to už funguje samo, tím, jak něco si zajedete, tak se jakoby nastaví tak. Ale. Co, co určitě téměř denně dělám, tak se spojuju sama za sebou, čili se svou duší, se svým duchovním vedením a, a v podstatě s vesmírem a s tím nejvyšším a tak. Tak to asi se stalo rituálem, ale to protože to je moje práce, takže teď už nemám skoro žádné rituály. Ale chápu, kdo s tím začíná, protože je to důležitý. Ono to člověka nutí být v tom přítomném okamžiku. Třeba když jí, tak poprosit předtím o jídlo, o to, aby bylo požehnaný, to je úžasná věc. A nebo když cokoliv dělá, nebo když děkuje přírodě. Já jsem se tak neděkovala přírodě a teď už jenom přij, vstoupím, otevřu srdíčko a vlastně už tam to automaticky vysílám. To poděkování prostě už plyne samo. Dříve jsem se snažila a tak jsem si to jakoby vědomě nastavila, že už to jede přírozeně. a Protože ta příroda je prostě úžasná a, a tam je ten dík na, na, na místě. A vůbec za život a za lidi okolo sebe. Takže znám to a chápu to, že je dobrý s tím začít. <laughs> dobrý den, těším se moc na paní Alžbětku. Pokud bych mohla mít otázku, <hým> pak by mě zajímalo, na jaký nejsilnější duchovní zážitek ráda vzpomíná. Děkuji, Ivča. Ono jich je tolik a poslední dobou mám nejraději zážitky se zvířátky. To jsou neuvěřitelné zážitky mezi nebem a zemí. Já vám třeba povím jeden, který je úplně luxusní, který tak miluju. A jak mám opravdu, to by bylo na knížku, jo. Ale v zimě krmíme ptáčky a visíme lojové koule na budku a lítá tam prostě rodinka strakopoudu. A jednoho dne tomu jednomu strakovi, to ta, ta, koule, on si tam do Niklové, ona mu spadla na zem. A on viděl, že ho pozoruje ve okně, tak se na mě podíval a vrátil se k té kouli, vzal jí do zobáčku a, a, lezl po tom vidílku, že ji tam naspátek pověsí. No já jsem se málem zbourala smíchy, protože prostě on vypadal tak roztomile. A teď se on se snažil tu kouli naspátek na ten hřebíček pověsit a se říkal, On to samozřejmě nezvládl, ona mu znova spadla, tak mu ještě jednou. Mm. A když mu to nešlo, tak se to vykašlala podletě. <laughs> A tak takovýhle zážitky těch, je sta tisíce. Krásný. Mám jich opravdu hodně. A když mám příběh, kde teda Anděla, kdyby nepomohly, tak už tady dávno jsem, to myslím, že všichni dobře známe. A těch příběhů mám už od mládí, ale ta poslední byl nejsilnější. Jela jsem elektroautem, to nebylo moje, měla jsem opučený. A jedu na dálnici po magistrále v levém pruhu, to znamená relativně velkou rychlostí. A najednou to elektroauto bylo odpojené od satelitu. Na místě vyplo. Nula, prostě přestalo jet v levém pruhu. Já jsem samozřejmě okamžitě, to byl pro mě šok, jsem zpanikařila. Teď tam, to auto teda mělo nějaký dojezd, že jo, ale Teď jsem okamžitě dala teda blikačky, to jediný teda šlo. Jak prostě bylo mrtvý. A teď jsem začala prosit tak usilovně nahoře, že jsem nejednou cítila, že někdo to auto tlačí. A já do dneška si nespomínám, jak se podařilo těm bytostem to auto vytlačit z dálnice, přijet všechny pruhy a sijet z dálnice. A já si jenom pamatuju, že jsem sjížděla z dálnice. Vůbec nevím jak. Takhle jsem se klepala. A brečela jsem u toho, protože to byl pro mě strašný šok najednou stát v levém pruhu, za mnou prostě auta svištěly. Teď jsem slyšela jenom, že všichni troubili prostě chaos zmatek. A tak najednou si vidím, jak si jiždím dolů a seděla jsem takhle dolů z té jisté dálnice a najednou to auto naskočilo. A jenom tak jsem si to vždycky přehrla na zpátky a říkám, kolik andělů mě muselo tam, že to auto není zrovna lehký, že jo. Tak kolik andělů, archandělů tam muselo být, kteří mě z té dálnice přes všechny pruhy odtáhli ven? No, tak to byl takový jeden velmi silný zážitek. Ale přiznám se, že by se už nemuseli opakovat, protože to je šok, když ti přestane jet auto uprostřed uh, rušných magistrály. No. no, a když jsem se z toho zpamatovala, tak jsem uh, si vlastně uvědomila, že den předtím jsme dělali jednu velmi náročnou světelnou operaci a že ta se nelíbila té druhé straně a že vlastně to byl pokus o to nějakým způsobem mi pomoct ukončit inkarnaci. Naštěstí se to nepodařilo, jsem tady dál, žiju dál. A kdyby nebyli všichni ty miláčci tam nahoře, ty krásné bytosti, urozené, obrovské, silné, tak tak tady asi nejsem, protože to musela být obrovská síla. Takhle se mnou jenom... A to byl docela kousek k tomu výjezdu. A je to zvláštní, já si to vědomě moc nepamatuju. Já jenom vím, že, že vím, že bylo strašně zlé a že najednou jsem se ocitla a viděla jsem se, jak si z té dálnice dolů a pak už se to znova nastkočilo, to auto. na chy... Najednou zase byl signál, to se normálně vůbec nesmí stát. Že... Jenže ono se to prostě stalo. Kdo to auto odpojil od satelitu? Takže vůbec nefungovalo. vyplnil elektřinu v podstatě. Tak to byl takový můj nejposlednější, nejsilnější závžitek. A doufám, že silnější nebude v tom, v, to, v, to, v tom, rozměru. Že budu moc tady v klidu dá žít. Teď už A jenom se bojovat o život. Teď už jenom <laughs> ty pozitivní, ty nabíjejí. Ano, přesně ty. tak. Ty, co ti udělají radost. Ano. Dobrý den, velmi ráda sleduju cesty k sobě, hlavně když moderuje paní Alžbětka. Proto mám pár otázek. Co vystudovala a kde pracovala? Já jsem šla, já jsem si to všechno tak trošičku zkomplikovala. Já jsem šla na studia do Německa, do Hanovru, to je kousek pod Hamburkem, severní Německo. A tam jsem studovala historii a germanistiku. Tenkrát mě historie moc bavila, mě baví do dneška. Nejenom protože se člověk může z té historie ponaučit, ale prostě bavila mě historie a taky jsem tam vlastně díky tomu otevřela i svoji vlastní historii. A geronistika, protože jsem měla poslední inkarnace v Německu, tak to samo šlo. No a v rámci toho jsem vlastně se začala probouzet, otevírat, takže jsem tam vlastně studovala ještě duchovní školu, měla jsem tam své mistry, o těch jsem ale už mnohokrát povídala. Takže Všechno to nejdůležitější, nebo svým způsobem nejdůležitější část mého života se odehrávala v zahraničí. Hm. Jsme rádi, že tě máme zpátky v Česku. <laughs> Já jsem se moc ráda vrátila, se přiznám. A nikam už bych se nestěhovala. Máme tu krásně, vy. Hm. Ty energie jsou tady neuvěřitelné, fakt. V čem je Česká republika tak výjimečná pro tebe? V mnoha věcech. Za prvý milý střed když jsou věci v rovnováze, protože čím víc na východ jeden extrém, čím víc na západ druhý extrém, aby se tady tak nějak si spokojeně žijeme v tom středu a snažíme se o to, tak to, to mi velmi vyhovuje. Já na ty extrémy moc nejsem a taky si to hlídám, i když občas do toho člověk sklouzne, ale tak to je přirozený. Za prvý, za druhý tady obrovský duchovní potenciál. Tady jsou opravdu velmi vyspělé lidi, když takhle cestuješ různě po světě, tak si říkáš, bože, já se těším domů, tam je lidi rozumí. Tam nastavím vysoký standard, vysokou vlačku a většina lidí rozumí. A těch prostě, abych to řekla tak, abych nikomu neurazila, jsou místa, kde funguje ještě ten hodně starý Matrix, kde vlastně to je o náboženství, o nějaké prastaré struktuře, o vině, o hříchu, tak naštěstí Tyhle hry my tady moc nehrajeme, což z toho mám obrovský, prostě je tady velký duchovní potenciál a je tady i silná energie a tak se tady cítíme dobře, jako ryby ve vodě. A když si chceme odpočinout, tak jdeme do zahraničí, kde je klid, kde se toho tolik neděje a pak zase rychle pospícháme zpátky domů. <laughs> jo, rozhodně, to rozhodně. Jakým oblastem si se věnovala a věnuješ? Paní má na mysli například ezoteriku, astrologii a co tě k tomu přimělo? Já jsem si prošla úplně vším od, od samého začátku, protože nejenom mě, že v něm všechno bavilo, ale jsem zvědavá a chtěla jsem mít tak trošku přehled, tak jsem si prošla vším možným. A teď nějakým způsobem z toho všeho můžu čerpat a, a můžu se držet toho svého středu a taky té své cesty. Takže jsem spokojená. Ono <laughs> je dobrý mít znalosti. Já mám ráda oba dva světy. Jak ten pravohemisférový, tak ten levohemisférový je třeba a nejlépe selsky rozumět třeba. A mám ráda i ten druhý, se tím mám teda ještě radši, tam se cítím líp v tom pravohemisférovém světě, kde není čas, není omezený prostor, nejsou omezené informace, je to prostě jinak. Oba dva jsou důležitý a oba dva mi vyhovují. <laughs> Paní Renata se ještě ptá, jestli máš děti a, či, a jestli i oni se věnují duchovnu. Mám úžasného syna, ten v tom od malička vyrůstá. V podstatě oba dva jsme tak nějak duchovní, když to řeknu. A tam to probíhá přirozeně, ani nemusím se o nic snažit. Je to příjemný. <laughs> Máš ještě nějaký nesplněný sen, který by si chtěla sdílet? Mám. Můj největší sen je, aby byl na planetě mír. A aby trval věčně. Čili, aby jsme tady žili ve světle, ne v pekle. A aby se lidi měli rádi. Jiný, jiný přání a jiný sen nemám. A já věřím, že, že se toho dočkám. A doufám, že ještě letos. Ale náznaky. Co víc si člověk může přát? Protože když máš mír a když, když je prostě láska, tak je všechno. Tak... A paní Renátka se ještě ptá, co by sporadila nebo doporučila nám divákům cest k sobě? Asi se ptá na tu situaci, která momentálně je, že je velmi náročná. Já bych doporučila jednu věc, kterou ne moc rádi slyšíme, a sice být trpělivý, protože myslím si, že už to, pro nás už to trvá relativně dlouho. A když slyšíme buď ještě trpělivá, buď ještě trpělivý, tak nám to moc neladí, ale ale s trpělivostí opravdu nejdál dojdeš a přináší růže. Takže já opravdu poču trpělivost sama se sebou, sami se sebou, trpělivost celkově a, a, a nepřestávat na sobě pracovat. To je to nejdůležitější. Neustále, teď to člověk nemusí úplně přehánět a nemusí tím uh, otravovat celý okolí, ale být v sobě, uh, zpracovávat si věci, co, co člověku na sobě vadí a a nějakým způsobem se snažit být v rovnováze, což je nesmírně těžký. Opravdu velmi těžký. Obzvlášť, když máš rodinu a teď každodenní starosti a ty si v sobě něco řešíš a říkáš si, bože, jak to mám všechno zvládnout. Nejlepší je si to vždycky tak nějak hezky naplánovat, přes den fungovat jako rodič, jako manželka, jako, jako partnerka a večer se věnovat sobě všichni jdou spát. Tak já jsem to tak dělala. Vždycky jsem večer prostě buď si věnovala sobě, co ještě chci na sobě změnit, anebo tomu, co je třeba pro ostatní. Udělat si v tom nějaký řád, to je moc důležitý, protože my duchovní lidi inklinujeme chaosu, jelikož nejsme tak dobře uzemění jako lidi, co jsou více materiální. Tak sama jsem se to musela naučit, vždycky být dobře uzemněná a vnímat věci i z té, z té normální, každodenní perspektivy. A to je taky dobrý téma pro duchovní lidi. Já jsem si taky prošla opravdu všim, že ze začátku jsem všechno viděla jenom z duchovní perspektivy. Jo? Takže když někoho bolel zub, tak, tak už jsem tam viděla všechny možné témata, proč ho bolí, ale chyběla mi tam ta ta rovina té totální praktičnosti, hele, budeš muset zubařit. Takže a to jsem se za ty roky musela znova naučit, abych, abych vnímala věci z té normální každodenní perspektivy, z úplně totální realistické perspektivy, ale i z těch vyšších, vyšších perspektiv a dokázat to skloubit, propojovat. Abych nepůsobila jako totální blázen a navíc, když třeba řídíš firmu, cesty k sobě svým způsobem jsou, když je to spolek, tak je to firma, tak pořád vnímat tu realitu, každodenní realitu, co se vlastně děje ve firmě, mezi lidma, co se děje venku. A to je velmi těžké. Takže to taky doporučuji. Neustále vnímat 3D realitu i tu vyšší realitu. A nebát se to propojit, ale dávat si i velký pozor, aby člověk nebyl jenom někde ulítlý tam nahoře a nebo jenom někde zavrtaný ve hmotě. A to, to je vlastně úkol toho našeho území, na kterým žijeme, neustálý střed, vyrovnává střed i v tohle Jak často říkáš, všechno mít rovnováze a propojené. Ano. Paní Renáta ještě dodává, že ti moc děkuje a že ti přeje a vš, přeje tobě i všem, kteří se podílí na tomto vysílání všecko dobré. Děkuji. Paní Jana se ptá, zda bys mohla prozradit něco více o sobě z duchovní roviny. Jak vnímáš své poslání duše tady na Zemi? Jak sama pracuješ v jemně hmotném astrálním světě? Moc by jí zajímaly tvoje osobní zkušenosti a napojení na vesmír. Zda je to možné? Moc děkuji. Já už jsem se o tom hodně krát zmiňovala v našich předchozích rozhovorech. Své poslání beru jako součást života. Je to vlastně můj život. a a kdyby někdo mi teď to moje poslání vzal, tak bych asi umřela, protože ten pozemský život nějakým způsobem už jsem naplnila. Možná ne, ne, že bych měla za sebou, ale už jsem splnila rodičovské povinnosti a snad i manželský. No a teď právě přichází období tak by to sklízení plodů všech těch světelných pracovníků. A kdyby teď se to nemohlo konat, kdyby se to nemohlo, kdyby jsme to nemohli zažít, nějaký vyvrcholení toho, o co se tady všichni snažíme, tak by z toho byla asi hodně špatná. Moc by mě to, to si ani nedokážu představit. Takže každá práce, kterou vynaložíme, přece musí přinést jednou nějaké ovoce, nebo musí už během toho procesu minimálně ovoce nést. Ale když by nepřinesla vůbec nic, tak by asi nastoupila obrovská frustrace, ale to se vlastně dít nemůže, protože už tím, jak celou dobu jsme se všichni snažili, mluvím o světelných pracovnicích, tak už dávno vlastně to ovoce existuje. To, že se tady lidi mění, že, že vlastně se probouzejí a, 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 že vlastně probouzejí druhé a, a, že, že vlastně mění celé své okolí, už jenom to vlastně je Výsledek našeho poslání. Takže, takže vlastně všechno je v pořádku. <laughs> Ale toho vyvrcholení se chci dočkat a na to se moc těším. A věřím, že nebudeme zklamaní. Věřím, že teda to bude nějakým velmi užitečným a dobrým způsobem a že nás to nesklame. Já jsem takový realistický optimista a optimistický realista. Na jednu stranu ten optimismus je nesmírně třeba, protože s pesimismem zase tak daleko člověk nedojde. Na druhou stranu se snažím držet se reality, jelikož um, ono to nic nepřináší, když si člověk žije jenom na obláčku a v nějakých iluzích. Pak o to větší je zklamání, takže se snažím to vyvažovat, kombinovat. Nevždycky je to snadný. Znáš to, viď? Hmm. A ti to skvěle. Jsi byla ček, děkuji. Paní Hanna se ptá, kdy zase pozveš do vysílání Pavla Roška. Pavel Roško už tady měl dávno být, už se s ním dávno měl natočit rozhovor, bohužel není ve formě a moc ho to mrzelo, musela odříct. Nebylo, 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 možno, aby dojel do studia, přece jenom bydlí na severu. Moravy a cesta je pro něj daleká, takže jsme se dohodli, že jakmile mu bude líp, tak přijede. Tak mu držte palce a když tak klidně se za něj i pomodlete, protože on to určitě uvítá. Co cítíme s ním? Asi jsme si s tím každý prošel. Milá Alžbětko, ráda bych se zeptala, jak se vyrovnáváte s tím, že stárnete v těle ženy? Vnímáte svou duši jako ženskou podstatu? Daniela. A to je dobrá otázka. S tím vyrovnáváním, eh, samozřejmě, rozum člověku řekne, je to přirozený, stárneme, všichni stárneme. Na jednu stranu, já se vnitřně cítím velmi mladá, sice to třeba na ní není vidět, ale já se tak cítím. Mm. Na druhou stranu mám prastarou duši. Je to taková docela silná schizofrenie. Duše je stará jako metuzalem. Hodně si prošla, hodně si prožila. Vědomí je taky relativně starý. Teď ale něco ve mně nějak... se cítí velmi mladý. A ta vnější schránka teď docela utrpěla uh, tou obrovskou transformací očistou. Takže je to takový zvláštní, takový kaleidoskop. <laughs> to <laughs> Čili jednou se cítím báječně, pak zase nastoupí očistá transformace. Takže to tělo nějakým způsobem vydává signály, že, mu není, že se necítí dobře, že se necítí v pohodě. Asi je to jako na hopačce. Nicméně pro lidi, kteří jsou třeba na veřejnosti, alespoň trochu vidět, to není příjemný stárnout. Na třeba. druhou stranu něco za něco zase jsi moudřejší, člověk, nebo člověk by měl být moudřejší a máš zkušenosti a za to já jsem moc ráda. Já si třeba kolikrát uvědomuji, že před 20 lety bych reagovala na stejnou situaci úplně jinak, protože jsem neměla zkušenosti a neměla jsem ty vhledy. Takže se snažím vidět na tom to nejlepší. Asi je to každý den trošku jinak, podle toho, jak jsme naladěni, co se děje s námi. Ale říkám, mám to takový zvláštní něco ve mně je a něco zase mladýho. To zvláštní kombinace. Asi to máme všichni takto, že jo? Vybudovala jsi třeba postupem času nadhled na určitý situace? Určitě musíš. To jinak nejde. A obzvlášť, když jsi v tom procesu čištění, to, to by člověk buď byl na sebe zlý. Já znám takové lidi, kteří se nechtějí smířit s tím, že to tělo stárne. A že se momentálně čistí, že je v procesech, takže mu odpírají jídlo, týrají se, trápí se hlady, no, nebo nějakým způsobem navštěvují všechny možné ústavy, <laughs> nemyslím pro blázny, ale kosmetický. A, a zkoušej to a tomu tělu dávají šíleně zabrat, je to takový tvrdý, krutý. Prostě je třeba to přijmout, ale to tělo podporovat, ale poslouchat, hlavně ho poslouchat ne vždycky má energii na to, aby, aby se šlo projít uh, dlouhý uh, a absolvovat dlouhé procházky. A nikdy zase potřebuje pohyb poslouchat to tělo, vnímat ho. Hmm. Máš nějaký tip pro diváky, jak se napojit na svoje tělo, jak ho víc uh, poslouchat, jak, jak, slyšet vlastně, co chce? Protože ne vždycky je to jednoduché v tom všem zmatku to jo. Uh, slyšet tělo. Mě můj mistr učil, hmm. Nebo on mi předal základní informaci, že tělo je živé, má vědomí a je to, je to bytí. Jenomže tady, jak žijeme v tom Matrixovém světě, tak nás to nikdo neučí a my to ani nemáme vědět, aby jsme se k němu chovali tak, jak se chováme. A to mi dalo moc. Já jsem ho začala pak pozorovat a všimla jsem si, že má svoji inteligenci, to mi taky samozřejmě říkal, že má svoji inteligenci, že má svoje vědomí a že vlastně ho musím respektovat jako živou bytost. Tak jako respektujeme vyšší tělo, jako respektujeme ducha, duši, astrální tělo, které máme, tak i fyzické tělo. Tak jsem se naučila ho poslouchat. Ne vždycky se shodneme, ale, ale naučila. Nikdy třeba ne vždycky se shodneme, ale beru ho jako rovnocenou bytost. Tady v tom celém až by ta bytí. V celém tom týmu. Ano, no, v tom týmu všech těl, ano. Já vím, že když poslouchá někdo nějaký materiál, tak říkáte, ta až by tam má dost je úplně blázen, protože tě roberou jako, jako pohod, nástroj. Schránku. Schránku, ano, který funguje na určitý pohon, a tak to tak vůbec není. A já vím, že se dožijeme doby, kdy my své tělo budeme velmi vědomě vnímat a ještě nám prokáže mnoho služeb a ukáže, že má svoji inteligenci a svoje informace o sobě a tak dále. Těším se na to. A projevuje se třeba to tělo, když ho vnímáš a chováš se k němu hezky a nasloucháš mu, dává ti nějakou zpětnou vazbu nebo reaguje jinak? Třeba v některých situacích podrželo tě, kdy si to nejméně čekala? Adriánko podrželo. Hodněkrát. Hodněkrát ustálo situace, třeba když na mě byly hodně zlí a taky, tak já jsem obdivovala to svý tělo, že to všechno ustálo. Kolikrát to vlastně ataky, které vlastně to tělo mělo zničit, protože když vlastně přijdeš tady v té inkarnaci o tělo, tak přijdeš o inkarnaci. Čili vlastně to bylo hlavně o těle. A já, já ho, kolikrát obdivovala, že to všechno zvládlo. Já podrželo. Klobouk dolů teda před ním, co všechno to fyzické tělo vydrží. A to není jenom o mém těle. To je, to je celkově třeba, já se kolikrát říkám, uh, lidi si prošli obrovskou havárií. To, to, to prostě tělo zažilo obrovský náraz, neuvěřitelné věci, nebo třeba někdo spadne z, z osmého patra. A to tělo drží pohromadě a žije dál. Ně, někdy v mě úplně zůstává rozum stát nad tím, jak je to možné, jak, jak my ho uh, podceňujeme. Jak se mu vůbec, buď chceme jenom po něm, aby bylo krásný, ale jak vůbec nedocenujeme jeho inteligenci, jeho schopnosti, jeho možnosti. Takže kolikrát si říkám, už se těším na dobu, kdy tady budeme žít v pravdě a budeme žít v pravdě i k sobě, že to tělo není schránka nějaká pro, pro něco, pro ducha, pro duši. Je to bytost, která, jak už jsem několikrát řekla, má svoji inteligenci a svoji neuvěřitelnou odolnost. Klobok dolů předtím, kdo zkonstruoval. <laughs> opravdu. No, to je takový samostatný organismus. To teda je. A někdy je opravdu velmi schopný a odolný. Hmm. Neuvěřitelných výkonů a neuvěřitelných um, možností. Hmm. Tak děkujeme, že ho máme. To teda. Opravdu děkujeme, že ho máme. a a já bych doporučila se nad tím častěji zastavovat. Aspoň u sebe. Ale to asi prostě. Já to bere, všem. my, to, že to bereme jako samozřejmost, ale ono to kolikrát vůbec není samozřejmost. Hm. Hmm. Děkuju. My děkujeme. No, paní Zdenka si moc přeje až bětku jednou obejmout. Mm -hmm. Tady vidíš, Alžbětko, že celý tým cest i všichni diváci tě mají moc rádi za to, jaká jsi a za to, že i tady nám všem radíš a pomáháš se zorientovat v našich nějakých vlastních procesech a jsi výjimečná bytost. Já tady nechci působit nějak jako divně, ale cítím, že to potřebuješ slyšet, že po tom všem, co si ušla tak dlouhou cestu, potřebuješ slyšet a číst, že si tě vážíme, že vidíme, co si všechno udělala pro všechny a že jsi si kolikrát i musela něco odepřít. A moc ti děkujeme za všechno. Já děkuju. A děkuji za to pohlazení. Od vás, ode všech, od tebe. Hm. A mám úžasný tým. Všechny vás týmu mám moc ráda. A myslím, že jsme dobrý, velmi dobrý tým, že jo? My máme tebe. To není vždycky jenom o jednom člověku, je to o týmech. A vlastně bez diváků by tady cesty nemohly být. Je to taky tým, který musí fungovat. Je to tak. A k tomu se ještě dostaneme dneska. Jo. Zdravím paní Alžbětku. Zajímalo by mě, jestli má nějakou duchovní zkušenost, která se jí přihodila. Přeji jí mnoho zdraví a děkuji za cesty k sobě, paní Marcela. V podstatě už jsem se dneska vyjádřila. Těch duchovních zkušeností je opravdu hodně jak jsem slíbila, že někdy o tom napíšu knihu, nebo já nevím, nebo prostě příští, příště zase pokračuju, Určitě. Všechny moc inspiruješ. Proto možná po tobě chtějí všechny ty duchovní tak, zkušenosti. Tak jsem se vzpomněla, tak ti tak jako přišlo, říkám, tak to, by, dobře, tak, tak, to bych ještě mohla říct. Jak jsem se bavili před chvíli s tím zubem, mm -hmm. že třeba někoho bolí zub a tak je nejlepší prostě si ho nechat vytrhnout. Protože prostě už to asi fungovat nebude. <laughs> po <Podobrý. laughs> A teď jsem si vzpomněla, že jednou, jednou, to jsem ještě žila ve starém bytě, tak mě nes... šíleně mě bolel zub. Ale, ale tak strašnou bolest. To jsem, to jsem zažila v podstatě jenom při porodu. <laughs> tak už jsem byla úplně zoufalá A říkám, tak pojedu na pohotovost. Ale zkusím to ještě si nahoře. By tam nebyla nějaká ulitba, jestli by mi s tím zubem něco neudělali. Tak jsem poprosila jednoho archanděla, tam nic, druhého taky nic, pak jsem poprosila jednu bohyni, taky nic. Tak říkám, tak já jdu na pohotovost. A pak jsem si vzpomněla, um, jestli to je um, bůh Osiris, um, nebo mistr Melchizedek, to jedného nazveme. A tak jsem si vzpomněla na něj, tak jsem to zkusila, ještě u mě se nečalo, a tu pohotovost ta byla daleko. A já mám šílené zkušenosti s pohotovostí zubní. To je pravděpodobně ta hmm. Takže jsem to zkoušela. jak jsem ho poprosila. Do sekundy bylo po bolesti zubu. To jsem ještě nikdy nezažila. Do sekundy. Ještě mě pohladil, dal mi lásku a doporučil mi, že až si udělám normální termín u zubaře, ať si ho nechám vytrnout. Ale pomohl mi od bolesti a od toho, že jsem nemusela na pohotovost, kam já velmi nerada, protože mám šílené zkušenosti s pohotovostí. Takže tak to byl taky takový hezký duchovní zážitek, že jsem si ještě vzpomněla na něj a říkám, a on jako ne, velmi dobře ovládal hmotu a to, to je jeho doména, pracovat s hmotou. Baví ho to. tak říkal, hele, ten, a, no, po sekundy mě přestal bolet a ještě mě pohladil. A říkám, ale běž tomu zubaři. <laughs> a jsem šla. <laughs> Paní Danu by zajímalo, jestli tolik let rozhovorů se zajímavými hosty Tě posouvá v tvém vlastním vnímání dál a jestli všechny ty zkušenosti druhých mají vliv i na tvůj rozvoj. Pardon. Obrovský. Obrovský, protože tím člověk neuvěřitelně jakoby moudří. Uvědomuje si, že vůbec nemá smysl hodnotit. Nikdy dříve jsem propadala v takový, takový zoufalství, kdy jsem si říkala, že jestli ten rozhovor vůbec můžu zveřejnit. Byly tam věci, které mě se osobně nelíbily a které bych třeba divákům já sama nedoporučila. No a pak mi poděkovali lidi, nebo pár lidí mi děkovalo, že jim ten rozhovor moc pomohl. A že zrovna k tomu člověku by rádi šli do poradny. Takže za ty roky jsem se naučila, že selektuju jenom to, co opravdu už je za hranicí nějaké únosnosti, i když bych někdy sama už to vůbec do éteru nepustila. Ale třeba lidi na mě naléhají, že toho člověka chtějí slyšet. A já si říkám, že teď momentálně není ve své síle a, a ten rozhovor s ním není vůbec dobrý. Ale lidi ho tak milují, že, že jim to nevadí. Tak, tak se to dobře děj se vůle Boží. Kolikrát opravdu, ještě dneska jsem v takovém rozporu, ale protože my jsme tady pro diváky. Takže já se snažím víc říct divákům, a někdy to taky schytám od druhé strany, která řekne, jak jste vůbec to mohla zveřejnit, teď to je, to je hrůza. A ty jeho výpovědi, fakt to není jednoduchý. Nikomu vždycky nesplníš jeho sen, nebo nikomu se nezavděčíš. Ne každému se zavděčíš, takhle bych to asi řekla. Takže se snažíš furt balancovat? Neustále balancuju, ale co si opravdu hlídám, aby... Uh, jsem nepustila nikoho, kdo ubližuje lidem a kdo by poškodil ty lidi ve velkém. Někdy se třeba stane, že ten člověk třeba má vyšší ceny nebo pak zvýší ceny, když se naskytne víc uh, klientů. Za to já bohužel taky neručím. Ale uh, často říkám lidem, tak tam nechoďte. Když se vám ta cena nezdá, tak ho nemusíte naštěvat. Nikdo vás nenudí, nikdo vás nemanipuluje. Nemusíte vůbec nic. Je to ve vaší svobodné vůli. Tak asi takhle. Paní Iveta se ptá, kdy budou lidé laskaví, slušní a milí jeden k druhému. Snad se toho ještě dožijeme. To je právě to naše velké přání. Aby jsme se toho ještě dožili. A doufám, že brzo. Moc zdravím paní Alžbětku. Je to človíček, co nabíjí pozitivní energií. Mám ráda její rozhovory, vždy si je ráda pustím. A chtěla bych se zeptat, jak se dostala k duchovní cestě, jestli jí to už táhlo od malička. Nějaké její zážitky a zkušenosti, které ji dovedly až sem. Hrozně mi připomíná princeznu Dajánu, taky je královna lidských a duchovních srdcí. PS, pozdravujte maminku, ve videu ze Silvestra jsem se hrozně nasmála a určitě mi to prodloužilo kus života. Paní Deniska. To má velkou radost. Teď se, teď se myslím nad, nad mou maminkou. Bohužel během covidu, vážně onemocněla covidem a bojovala se životem. Naštěstí se jí podařilo zachránit a je tady stále. Naštěstí, ale... Jak někteří mají tu zkušenost, chybí energie a ta rekonvalescence, Uh, po té velké covidové ráně je, je dlouhá, takže maminka ještě moc nemá energii uh, pokračovat s humorem. Jak sama říká, došel, humor už došel. <laughs> Ale já věřím tomu, že, že že ještě nějaký humor spolu natočíme a že se z toho zase spamatuje. No a ta otázka předtím, myslím, že v posledních dvou povídání jsme se o tom bavili. Jak jsem vlastně šla na duchovní cestu a docela jsem tam toho hodně vyprávěla, tak já bych se neopakovala, jestli to nevadí. Určitě. Milá Alžbětko, dokážete mi říci, proč každý den vidím kombinaci 11.11, 11.1, 11 několikrát v roce i 11.11, 11.11. -11. Dohledávala jsem si na internetu informace, ale chtěla bych to slyšet od vás. Děkuji za vaši vytrvalost v boji za lepší duchovní budoucnost. Paní Emília. Taky děkuji. Já mám 11. na jednu stranu velmi ráda, protože je to, já ji říkám, číslo meče meč, který něco starého přetne, ukončí. A je to taky číslo Archanděla Michaela. A většinou ten zatím je, zatím ten závan Archanděla Michala tam opravdu je. Čili jedinácka, nebo jednička jako taková je nejenom začátek, nejenom počáteční energie, nejenom sebeprosazení, ale taky, čili začátek, ale si s i konec. Ukončení něčeho starého, utnutí něčeho. Možná vám to chce říct, abyste něco urychlila, něco, co vás dlouho trápí, nebo co nemůžete dořešit, vyřešit, abyste ukončila, nebo aspoň našla způsob, jak to, jak to vyřešit, jak to ukončit, jak se s tím vypořádat. A může to být něco osobního v sobě, nějaké staré programy, mechanismy, které prostě už nevyhovují vám i celému vašemu okolí. Každopádně je to výzva. Jedenáctka je vždycky výzva a takhle silná výzva je udělej to už konečně. Tak držím palce. Paní Miroslava píše. Nejprve moc zdravím Alžbětku. Jak prosím vnímáte současné energie, jak na úrovni fyzické i duchovní? Máte prosím i nějaká upozornění, kterým se máme vyhnout? A bude někdy opět rozhovor s naším milým doktorem Štefanem? Děkuji a přeji hezký den. Dobrá zpráva, s Mikulášem jsme měli nedávno rozhovor, takže já bych týkala, někde na konci června vyjde. Ten brzo bude teda na cestách. To je dobrá zpráva. A další dobrá zpráva je, že současní energii, o tom jsme se bavili v podstatě, že jsme stále v transformaci a ona víc a víc vrcholí. Čemu se máme vyhnout? Určitě netrpělivosti. Určitě zuřivosti, nenávisti. V podstatě všemu negativnímu a hlavně strachu. Protože lidi jsou schopní skrze své strachy tolik si ublížit, tolik ublížit druhým, tolik poničit. Je to zbytečný. Strach je jenom program a dá se žít bez toho. A je to krásný život bez strachu. Co bys divákům poradila, protože ono to není úplně jednoduché, když ten strach je v tobě a žije na maximum a teď tě se snaží ovládat a fakt je to jako obrovský monstrum. Co udělat? Jedna moje... Tři, tři, tři způsoby, jak se s tím vyrovnat. Jedna moje mistrně, ta nás učila, když nás to ovládne, tak se odezdat a nechat to sebou projít. Když to sebou vlastně necháš jako by projít, tak se učíš to být odolná a hlavně vlastně se tomu s způsobem posi, pasivně postavíš, co je taková ideální pozice. A pak už, pak už se nebudeš cítit ohrožená a budeš vidět, co to je, ono říká, musíš poznat, co to je ten strach. Když tebou projde, a, a když, když vlastně na tebe útočí a připadáš si, jakože že se děje něco opravdu moc špatného nebo zlýho, nebo něco, co tě opravdu hodně ohrožuje. Takže nechat to projít, nechat si tím, ne nechat si tím, ale projít tím a nechat to na sebe působit. Tak to je jedna metoda. Druhá metoda, a ta se hodí zase úplně na jinou situaci, ale je stejně dobrá, že vlastně, když to neustále tebe útočí, odpojit se od toho, to znamená, jakoby být ve svém středu, zůstat sám v sobě, a, a vnímat to jako něco, co k mně nepatří, nebo není součástí něco, co já vlastně nechci, protože vím, o co jde a už, to, už s tím nesouzním, už s tím nesouhlasím. No a třetí způsob, to mě, učila, to mě učilo mé vedení, to mi vyhovovalo ze všeho nejvíc, takže jsem si všem prošla. <laughs> a potom to nejdůležitější je, že mě rozšířili vědomí a já jsem viděla, o co jde. To mi pomáhalo ze všeho nejvíc. Já jsem viděla, tady je mé bytí a to jsou programy. Programy, které někdo naprogramoval, my víme kdo, o co mu šlo a který vlastně jakoby drží lidi v zajetí, drží lidi ve vězení. Mm -hmm. A teď jsem to jasně viděla a teď mé vedení se mi ptalo, chceš to? Chceš žít v tomto programu, který tě vlastně sváže, který tě Týrá, který tě mučí, to jsou ty strachy třeba. Já říkám, no určitě nechci. Tak to nežijí. Tak se s tím nestotožňují. No ale ještě než se toto stalo, tak jsme šli do minulosti. Já jsem si dělala dříve regrese, jsem se to učila, to bylo jednoduché, ale dneska se to děje samovolně, spousta lidí už se jim to samo vynoří. To tenkrát byla úplně jiná doba. Takže jsem šla do regrese a tam jsem si prošla situací, kdy jsem ty strachy nabrala kdy jsem nějakým způsobem se s nima začala stotožňovat, protože prostě jsem měla něčeho nedostatek, to byla buď láska, a nebo pozornost, to je taky láska, že jo? Nebo, nebo, prostě nedostatek peněz třeba, nebo nedostatek materie, prostě žila jsem v nouzi, v bídě. No a vždycky z nějaké nouze, většinou těch ta láska ve všech formách, vznikne strach. Když máš všeho hojnost, tak, tak tam jak strach nemá co dělat, nebo ne, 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 neuplatní se, protože prostě nemá se za co chytit. Takže jsem se vrátila do minulosti, pochopila jsem, že tam jsem si ten strach vybudovala a pro mě to bylo nesmírně důležité, abych si uvědomila, aha, tenkrát se dělo to a bylo to proto, že já jsem měla nedostatek něčeho, lásky, peněz a tak. Tam jsem teda to rozklíčovala, pak jsem pochopila, že to je opravdu jenom program, který jsem si ale přivlastnila, jakože to je součást mě. A tím pádem, jak jsem si to všechno zvědomila, tak jsem to mohla pustit. Rozuzlovala se minulost a rozhodla jsem se, že tohle nechci, protože mi to ničí, že mi to nedělá dobře. A že mi to vlastně blokuje veškerou energii. Já jsem si měla obrovský úbytky energie, když něco starého vylezlo a teď mě to ovládlo, tak já jsem úplně cítila, jak ztrácím energii. A to jsem určitě nechtěla. Čili našla jsem mnoho důvodů, proč to nechci. A to mi vždycky moc pomohlo se od toho osvobodit. A pak už to bylo rychlé. Když jsem pochopila, o co jde, a když jsem to opravdu viděla, že to je jenom program, to není žádný svatý na mostě, mm -hmm. to není žádný podělatý andělíček, to je normální program, v který my žijeme, tak jsem o to rychleji to pustila a říkám, tohle nechci. A tak pak to je takhle. Proudilo dál, program za programem, ať jsou to závislosti, všim, všim, vlastně všechno to defilovalo před mým vědomím a já se říkám, nechci, nechci, nechci. Tak to pustíme. Velmi dobrá metoda. Uvědomění. Vlastně my tady jsme kvůli uvědomění, kvůli vědomí. No a někdy se stane, ale že si to všechno uvědomíme, ale ten program je tak silný, že se nás nechce pustit. A já jsem pochopila, že on se nás nepustí, já ho musím pustit. Tak jsem začala tvrdě pracovat na tom, že já ho pustím, že já ho nebudu přikrmovat, že já ho nebudu žít, nebudu se s ním stotožňovat. Takže u těch hodně silných programů, takže to máme na jiné rovině, a já jsem třeba to měla na rovině pocitu viny, a já jsem si všimla, že ta vina ve mně je jako ten, ten, to provinění, nebo ty, ty pocity viny jsou ve mně nesmírně hluboko, nejenom protože mám ženskou duši, jsem žena. A ten ženský princip to tady na zemi tak má. Církev s tím operovala a nejenom církev, ale i patriarchát s tím operoval. Tak jsem si říkala, dobře, nechci to, ale pak jsem zjistila, no se mi to docela dost dlouho drží. A a dost, a končíme. A teď jsem vlastně, to jsem taky už tisíckrát jsme o tom natáčeli povídání, a já to vzpomínu znovu, protože to je důležitý, tak jsem se snažila najít způsob, jak vlastně, když ono se mi to pořád drželo, a cítila jsem, že to mám v každé bunce svého těla, jak se toho zbavit, jak to překonat, jak to propustit ze svého života. A teď jsem pochopila, že vlastně to bude jiná obrovská výzva, protože jak já jsem na, na, navykla a naučená v té vině žít a jak vlastně mé chování, mé myšlení je nastaveno na ty výčitky, že já vlastně musím dělat kvantový skok a říct, uh, za prvý bude velký odpor z mého okolí, protože jsou zvyklí, že skrze pocity viny udělám spoustu věcí, které bych normálně neudělala, protože prostě to sebevědomí tam chybí. Takže to, to byl první kvantový skok a druhý kvantový skok byl vlastně u mě samotné, že jsem si musela, že jsem si chtěla spoustu věcí začít dovolovat, mm. připouštět, nechat ke mně proudit, protože skrze tu vinu to nešlo, nefungovalo. Já jsem si to sama odpírala byla no to bych na dlouhou trať. A chápu všechny lidi, kteří mají v sobě nějaký velký mechanismus, silný program a kteří si říkají, bože, to je nekonečný. Prostě jednoho dne jsem to poznal, poznala a trvá to měsíce, roky, než se toho zbavím. Ale co opravdu se vyplatí, neustále na tom pracovat. Mě když znova tam vylezl ten program viny, tak okamžitě zase to řešit, zase to překonat. A nejnáročnější to bylo právě vůči autoritám. Protože ta autorita je silná a teď ty najednou uh, musíš ustát sama sebe, sám sebe. Chápu všechny, znám to moc dobře a vyplatí se uh, to dotáhnout až do konce. Nevzdat to. Protože já jsem si říkala, snad nikdy nepřijde doba, kdy já budu úplně, nebudu vidět, co tu je pocit viny. Trvalo to sice roky, ale musím zaklepat. Nikdy třeba ještě Nějaké staré, jak se tomu říká, zvyky, železná košile, tak někdy takové staré závany tam jsou, ale to už je jenom z nějakého hlubokého nevědomí, kdy já už to nekontroluji, nebo to nemůžu kontrolovat. Ale život bez nějakého, bez toho silného mechanismu, každý máme svůj, je nádherný. Prostě je to o svobodě, člověk se cítí svobodný. Takže chápu všechny lidi, co, co se perou se svým strachem, co se perou se svou závislostí při a tak dále. Je to náročný, ale nic jiného člověku nezbývá, než se do toho pustit, nepřestat, dokud to nedovede tam, kam by si přál, aby to bylo. Čili bez programů, bez mechanismů, bez bloků. Prostě svobodný, šťastný, šťastná, svobodná. Jak bys ty popsala svobodu? Pocit svobody. A dnesku paradoxní je, že čím víc mám svobody, čím víc jsem se osvobozovala, osvobozovala od všeho, tak o to víc jsem si připadala zodpovědná. Takže ta svoboda pro mě byla vykoupaná obrovskou zodpovědností, protože dříve, když jsem byla závislá na mnoha věcech, jako na rozvých rodičích a nebo, a, nebo na systému, tak neřešíš vůbec odpovědnost. Prostě se jenom nějakým způsobem si snažíš užívat život. Ale jakmile se probudíš a najednou zjistíš, že můžeš mnohem víc a že jsi velmi svobodná, tak na druhou stranu a zase si uvědomíš, že každý svobodný čin má, má svoji cenu. A že si uvědomuješ i to, že třeba když uděláš něco, co je pro tebe nebo pro druhé důležité, nebo prostě jakýkoliv svobodný rozhodnutí, tak musíš u toho být velmi zodpovědná. Že každá akce má svoji reakci a ty přesně to tak. jsi schopná pak už vidět přesně tak, co bude následovat. Jo, ano. Něco za něco. Tady na Zemi je všechno něco za něco, vždycky to tak je. Takže o co si svobodnější, o to si zodpovědnější. Ale já bych to nevrátila, už bych nechtěla být určitě tou starou Tak uh, Určitě bych to nevrátila. Vlastně se tomu říká žít vědomě. Ty ano, vědomě ano, vidíš, ano, co se děje. Ano. A tak je to třeba i s jídlem. Mm -hmm. Víš, víš co, vlastně, co ty potraviny obsahují, jak pro tělo fungují, tak je dnes těžké prostě dělat, že třeba jít do mekáče a tam se přejíst jídlem, který má nulovou energii pro to tělo a dokonce minusovou. Že připálený tuky a houska, která je v podstatě v minusu energeticky. A teď ty víš, že to tomu tělu nejenom nic nedá, ale že mu to ještě ublíží. Jo. Tak tím to třeba začíná, že, že takové věci si nechceš dovolit, protože víš, že prostě tomu tělu ublížíš. A tak je to úplně ze V podstatě. Zažila jsi někdy ten pocit, že ty už víš, že to je špatně, ale to, to tělo tě nutí, nebo je to tak silný, že, že, že ty stejně jdeš a nechováš se vědomě, ale něco jedná za tebe. Co to vlastně jako je? Jo, tak to taky všichni možná moc dobře známe, když jsme u toho jídla. Takže třeba ty víš, že když sníš tu potravinu, třeba něco sladkého, třeba nějakou sušenku z bílé mouky, která s bílým cukrem, s palmovými tukama, která prostě je na, mínusu minusu téměř. A tvý tělo, to znamená nějaký program v tobě, nějaký nevyřešený program v tobě, to chce. Tak já si vždycky říkám, dobře, chápu, že teď jsi sladký, tak mu dám něco zdravějšího, sladkýho, mm -hmm. ale říkám, ale brzo se na tebe podívám, podívám se na tebe hned, a kdo to tam ve mně je, že ještě mu ho nezajímá, že to tělo potřebuje něco kvalitního, mm -hmm. tak se mu začínám dívat na zoubek. <laughs> Takže já v podstatě už vůbec nejím bílou mouku, takovýhle věci. Bílý pečivo, bílý rohlík, nevím, nevím kde jsem naposled měla v ruce, to je všechno nulo, nulová potravina, která v podstatě jenom to tělo ucpe a takových potravin je spousty. Takže jak se říkala, my se bavíme teda o jídle, ono by se dalo bavit o čemkoliv, uh -huh. že vlastně ta svoboda a zodpovědnost. ale moc dobře ti rozumím a znám to, že když máme v sobě vědomí, už je hodně daleko, ale v nás je něco ještě starého, nevyřešeného a teď si to volá o, o to svý, jak říká někdo, že prasí, jo? <laughs> Třeba zavolá kamarádka dneska jsem celý večer prasil, takový, takový ošklivý věci jsem jedla a říká, ale odpusť to a, a, a dovol tomu, a to zase rychle vyjde. <laughs> jo, chápu to. chápu to. Takže to nevzdávat. ta trpělivost se sem vlastně taky hodí. Dělat no. vždycky krok ano, ano, dál. Ano, a podívat se, co to je. Co, mhm. uh, ta, nějaká ta sebedestrukce, je tam nějaký destruktivní program. Mhm. To určitě zdá spoustu diváků mnoho lidí. Já myslím, že úplně všichni. A když to nemají výdle, tak to mají v něčem jiným. A máme tady poslední dotaz od paní Ivanky. Dobrý den, Alžbětko. V minulém rozhovoru po vaší nemoci jste se zmiňovala, že máte nějaké informace ohledně současné doby a především, co nás čeká do budoucna. Moc děkuji a všem přeji hodně lásky do budoucích dnů. O to jsme se vlastně bavili už na začátku prostě držme palce, ať to letos dobře dopadne. Ať si zase neprojdeme sklamáním jako 2012. To pro nás bylo obrovský zklamání. Já jsem pochopila, proč to tak bylo. Chápala jsem jejich politiku nahoře. Ale já věřím tomu, že ten osud planety konečně se naplní. Ten lepší osud planety, ten dobrý osud planety se konečně naplní. A když ne, tak, tak bude muset pokračovat dál. Uvidíme. Určitě budu mluvit za spoustu diváků, že se moc těšíme a ještě uvidíme zase častěji na, na, obrazovce. Ne na skvělou moderátorku, ale i jako hosta. Já moc děkuji. Děkuji divákům, že nás podporujete. Protože bez vaší podpory my bychom opravdu neexistovali. A nebo bychom museli být komerční. A to bych velmi nerada. Tam právě člověk ztrácí to svobodu, o který jsme se bavili, protože musíš se podřizovat věcem, který tobě se nelíbí a který by si vůbec normálně v životě ani nežila. Nepustila by se do života. Prostě být komerční znamená žít právě v tom konzumu a podřizovat se konzumu. A to já velmi nerada. Prostě bylo by to o ztrátě, částečné ztrátě svobody. Prostě mám to tak nastavit, takže moc děkujeme, že nás podporujete. V poslední době, obzvlášť po prezidentských volbách, mě psali diváci, že by byli moc rádi, kdybychom se trochu, aspoň trochu, začali angažovat v tom reálném každodenním životě. Že prostě neustále to duchovno je oddělováno od toho každodenní života. A že jim vadí, že jsme i dost pasivní, že prostě jenom se povídá o hezkých věcech a o duchovních věcech, ale že ta současná vláda, která, která momentálně ovládá naše životy a, a rozhoduje o tom, jestli máme být šťastní nebo ne a jestli finančně vůbec zvládneme svůj život nebo ne. Že to je k nevydržení, a že by byli rádi. Že kdy, kdyby jsme my taky projevili trochu zájmu, trochu iniciativy, a podpořili svým způsobem i otisk eh, toho duchovna ve hmotě nebo v té realitě. Mm -hmm. Čili kdyby jsme se aspoň trochu angažovali eh, v situaci, která je opravdu velmi náročná, protože spousta lidí vůbec není spokojeno, jakou máme vládu a co, co za šílené eh, věci dělá s tímhle státem, s lidma. A že se jim nelíbí, že to takhle jako je oddělený duchovno od, od reálného života. Tak jsem o tom hodně přemýšlela. Vlastně u, u, už od podzima, myslím, že pár lidí takhle mi psalo. Jsem o tom hodně přemýšlela a řekla jsem si, na jednu stranu mají pravdu, na druhou stranu um, já se v politice moc neangažuju a um, to není prostě moje parketa, ale chápu to, a mně samotné se to nelíbí, co se tady děje. A myslím, že bychom se měli opravdu spojit a nějakým způsobem táhnout jeden pro vás. Tak jsem pustila do studia člověka, který se snaží, není dokonalý, ale to nejsme nikdo, ale který se alespoň snaží, mluvím o Jindřichovi Rajchlovi, který se snaží nějakým způsobem dát najevo skrze demonstrace, že tohle takhle s námi ne. Já vím, že to jde jinými způsoby že to jde i duchovním způsobem, ale to nefunguje. Prostě lidi musí jít do ulic a říct, my nejsme spokojní, my to takhle nechceme, my s tím nesouhlasíme, co, co, co vy tady teď provádíte s našimi životy. Takže proto jsem pustila Jicháje Rajchla na rozhovory. Já s rozhovor nemám, protože do toho tak nevidím a protože to není moje parketa. Takže pan Jaroslav, moderátor, v začátku lidi moc děkovali, a byli rádi, že, že, konečně i cesty k sobě projevily trochu angažovanosti v tohletom směru. Pak se ale ozvalo i spousta lidí, kteří byli velmi zklamaní nebo psali takové zvláštní připomínky k tomu. Tak jsem říkala, tak co teď? V podstatě to je jediný člověk, který nějakým způsobem, nebo kterého cesty svým způsobem podporují, protože podporují to, že my to máme nejenom propojit, ale máme říct dost? Já vlastně podporuji to, že, že, že se máme postavit sami za sebe, za to, jak bychom chtěli žít tady ve hmotě, protože my neděláme stejně nic, jiný, než tady žijeme ve hmotě, to je duchovně nad standard. Ale jinak od rána do večera 24 hodin žijeme v realitě. Tak proč bychom neřekli dost? Proč bychom neřekli nevyjádřili nespokojenost tím, že. Jsme svobodné bytosti a my takhle nechceme žít. Takže jsem to nějakým způsobem podpořila. A někteří lidi komentují, že, že má spoustu chyb, hm? ale máme všichni. A on tam nikdo lepší není. Kdyby byl lepší, podpořil lepšího. Ale jiný člověk, který vezme nebo sebere veškeré riziko na sebe a, a vlastně. I za cenu e, totálního zničení jeho osobnosti, se postaví s mikrofonem na Václavském náměstí a řekne: Mně se to fakt nelíbí, pojďme lidi říct dost, tak zase klobou dolů před ním, protože ne každý má tu odvahu. A myslím, že spousta ty lidí, kteří ho kritizují, kteří to komentují, zrovna by tu odvahu neměli tohle udělat. Tak jenom to jsem se vyjádřila k té malé výhice, kterou si cesty dovolili, že podporují i pozemské věci. Které, kterých od rána do večera žijeme. Takže, milí diváci, ať se máme líp, ať propojujeme eh, všechny ty světy, ať jsme zdraví, šťastní, ať je na planetě konečně mír. To si přeju úplně ze všeho nejvíce. Myslím, že nejsem sama. A ještě jednou děkujeme, že nás podporujete a že jste s námi. A to tobě děkuji, Adrisku, za rozhovor. <laughs> děkuji až tobě a všem divákům. Mějte se krásně viděnou.